kraji plném vřídel, přírodních pramenů, přírody a lázeňské péče, v kraji, kde se koná filmový festival, vás vítá perla mezi hotely, lázeňský hotel Smetana Vyšehrad. Budovy lázeňského hotelu Smetana Vyšehrad jsou opravdovými perlami lázeňské architektury. Vznosné budovy přitahují pohledy kolem jdoucích svou bohatě zdobenou fasádou s historizujícími i secesními motivy, svými věžemi a cimbuřími, svými lodžiemi i balkony. Hotel Smetana Vyšehrad návštěvníkům z celého světa nabízí 37 dvoulůžkových a 3 jednolůžkové pokoje, k tomu 7 apartmentů, včetně prezidentského. Všechny pokoje jsou vybaveny antialergickými lůžkovinami, novým hotelovým prádlem z přírodních materiálů a v koupelnách jsou speciální dávkovače mídel s vysoce ekologickým tekutým jídlem spa. Všechny pokoje mají telefon s přímou volbou do zahraničí, televizor s mnoha programy, minibar, koupací pláště a přezůvky. Na každém pokoji je výzdoba živými květinami a informace o všech službách, které hotel poskytuje. Hotel Smetana Vyšehrad je král mezi karlovarskými lázeňskými hotely. Ze vznosné budovy je královský výhled na lázeňské město i na zalesněné svahy. Nosným programem lázeňského hotelu Smetana Vyšehrad jsou komplexní lázeňské služby, které se pod odborným dohledem specializovaných zdravotníků a rehabilitačních pracovníků zaměřují na nemoci z poruch výměny látkové, gastroenterologická onemocnění a regenerační pobyty ve vlastním balneoprovozu se saunou a whirlpoolem. Počínaje lékařskou prohlídkou přes různé druhy koupelí, masáží, dále galvanických lázní, parafanga, kurapulzu, akupunktury až k plynovým injekcím, inhalaci, solária, kyroterapii a léčebnou gymnastiku, to vše i s pediatrickými vyšetřeními vašich dětí má pro vás hotel připraveno. Po léčebné kůře je pro vás možnost procházky do hotelového altánku. V letních měsících můžete využít letní terasy nebo jediné sluneční hotelové lázně v Karlových Varech. K dispozici jsou horská kola, ale i parkoviště pro 23 aut a bezpečnostní schránky k úschově cenných předmětů. V blízkosti se nachází ruský kostel, který můžete také navštívit. Naše kuchyně nabízí bohatý sortiment jídel české i mezinárodní kuchyně, kde je možnost pod dohledem dietních sester připravit pro vás dietní režim. Dále nabízíme široký sortiment nápojů, vín, moučníků i zmrzlin, které uspokojí i nejnáročnějšího návštěvníka. Protože jsme lázeňským hotelem, zveme hosty do kavárny, kde podáváme zdarma v době snídaní kávu a během celého dne šálek dobrého čaje. Hosté jsou informováni o kulturním dění v Karlových Varech a na přání jsou jim zajišťovány vstupenky na dané akce. Hotel dle přání hosta zajišťuje dopravu na výlety po okolí a transfery z letiště a na letiště. Hosté, kteří se k nám pravidelně vracejí, jsou naší nejlepší vizitkou.
I vy se k nim připojte. Perla Karlových Varů, lázeňský hotel Smetana Vyšehrad. Vše pro vaše pohodlí. Vítejte!